Můj kanál je vážně velice překvapující, protože jak jistě můžete vidět, tak aktuálně máme hranici 532 odběratelů, no a já jsem vám ve včerejším videu slíbil, že uděláme speciál za 500 subů. A ten je samozřejmě tady, ukážeme si tak trošku studio, jak to tady celé probíhá a myslím si, že by se vám to celkem mohlo líbit. No a pokud by vás samozřejmě zajímalo, jaké vybavení používám, tedy přesnější parametry, určitě nezapomeňte napsat do komentářů, chci vybavení a my si samozřejmě uděláme na tohle zvlášť videjko. Nicméně nebudu to dále obkecávat, příjemně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku a začínáme. Mé jméno je Frajer. Tak v prvé řadě bych samozřejmě začal naším úžasným kostýmkem, který je vlastně základ tohohle celého dění. Takže tak, jak to tu vidíte, tak je to vždy připravené před každým natáčením. Mikinka, rukavičky a především maska. Dále se samozřejmě přesouváme do našeho studia, nesmíme začít ničím jiným než samotnou židlí, na které celý den de facto sedí a musí se na něm zpracovávat videjka, že jo? Takže tato herní židle mi napomáhá narovnávat záda a nespůsobovat si tak zbytečné zdravotní komplikace navíc, když už teda díky škole online sedíme neustále u počítače. Dále samozřejmě je potřeba zmínit stroj, na kterém to celém běží, protože musíme taky mít nějakou tu vhodnou krabičku, že jo? A to, co je v ní, je opravdu úžasné, ale v budoucnu uvažuji o lepší bedničce samozřejmě. Zdravím tě, pokud máš rád platformu Twitch, pak určitě nezapomeň zamítat na kanál KTigress, který máte v popisku videa a užít si tak skvělou zábavu jednak se zábavnou streamerkou, tak i super Plashcraftem, zároveň s chatem a skvělými moderátory. Pokud seš ale však fanda spíše YouTube scény, pak nezapomeň taktéž v popisku videa navštívit její kanál, kde si můžeš užít všechny klipy ze streamů. Budu moc rád, když tuto osobu budete sledovat, protože je vážně úžasná a zaslouží si každého nového člena. Každopádně, my jdeme na video. Dále bych se samozřejmě zaměřil i na krásnou klávesnici, myšku, mikrofon, včetně routeru, to musí být, a dva monitory, které mi také pomáhají prostě v práci, je to popisu práce. Tady máte YouTube kanál krásně ukázaný, kamerku, sluchátka, lampičku na nasvícení, je toho opravdu spoustu, co by daný YouTuber mohl považovat za důležité a věřte mi, že tohle mi hodně zpříjemnilo a také zdokonalilo moji tvorbu. Takže nenadarmo se říká, že zvuk je základ, ale i samotný vizuál samozřejmě, takže tohle jenom takhle lehce k tomu. Já si myslím, že záběry jsou zcela adekvátní, omlouvám se, že to je takhle točeno přes telefon, ale nic horšího už mi asi nenapadlo v tuto chvíli. Každopádně, toto je tedy moje Frajerovo studio a doufám, že se vám líbí, samozřejmě polstrovaná pěna tady v budoucnu možná taky přibude. Takže jo, dámy a pánové, tohle bylo jenom ve zkratce moje YouTube studio, kde vlastně probíhá celková tvorba tady na YouTube. Za tu dobu musím říct, že tam bylo veliké zlepšení, ale zároveň musím říct, že ještě co zlepšovat. Každopádně myslím si, že do budoucna bychom to mohli zvládnout i krapitek víc a líp. Nicméně ještě jednou děkuji moc za vaši podporu, lidi se neskutečně skvělí, baví mě to a jsem rád, že tady mohou být taková skvělá čísla, jako jste právě vy. A je to opravdu neskutečné a hřejmě to srdce, protože tohle jsem ještě v životě neměl, dokonce ani kanál CMM tohle neměl, takže fakt jako děkuji moc ještě jednou a budu se na vás těšit opět u dalšího videjka společně s vámi, takže se mějte a ve zdraví. Čus.